Ahoj, já jsem Naky a vítám se dalšího Robloxu a zimu opět sama a máme tady opět B-Simulator v podstatě a lidi, můžete se všimnout, fakt jsem šetřila, jako fakt hodně. 40 tisíc, co se jen tak nevidím. Já, co si jdu hlavně upgradenout, nejdřív chci teda zkusit si pořídit lepší včelu, pokud budu mít na to samozřejmě štěstí, je na to pouhých 30 nebo 5%. A řekla bych, že na to štěstí fakt nemám, takže to zkusím ještě jednou. Jinak už si ji opravdu vylepším. Ona je stejná jako tato. 6, 3. Ne, tohle má lepší. Budiš, je úplně stejná, ale takže hezčí je růžová. Nebo modrá. Beru modrou. Ať máme nějakou změnu, tak jsme krásně modrý, škoda, opět, ano, máme poslední rare, škoda, že nemáme teda opět jinou, nevadí. Já si jdu vylepšit samozřejmě baťůžek, protože ten je fakt hodně, hodně důležitý. Dobře, tohle už by možná mohlo stačit. Ne, už na to nemám. Škoda, questy jsem fakt dělala, mám jich tady celkem už málo, ale samozřejmě potřebuju dělat tulipány a ty už bych mohla mít... Hravě jedna báseň. Dobrý. Co bych asi měla hodně vylepšit, tak je sbírání různých květů nebo těch jakoby hápek nebo tak něco. Tak určitě budu potřebovat vylepšit, protože to jde fakt. Nebo takhle, beru toho je fakt málo toho beru, takže by to chtělo asi trošku malilinko vylepšit. Ale jenom fakt krapet, možná hodně. Vylepším to, teďka už budeme vydělávat jakoby tisícovku, skoro dva, což je fakt dobrý, Jdu chvilku tohleto seberu, možná seberu ještě asi očividně jednu, ne, ta se mi tam, ne, tahleta, sem tam, možná jich seberu, možná ne, nevím, že tam to není přesně ukázaný, že jo, což očividně jí seberu a udělal jsem i quest, což je fakt dobrý, takže si jdem vylepšit. Samozřejmě náš, jak to říct, náš strange. Vylepšíme to, co nejvíc bude, ok, to je všechno. Takže teďka potřebuju co? Možná si sebrat nějaký quest, ano, lilie. Tady nic, tohle jenom sbírám. A ok, na tohle to musím čekat 5 hodin. To, tak si, ne, jo, můžu si vzít quest. Sebrem si odevšat i vlastně z té první. No, i z té první bych si chtěla vzít nějaký questík a samozřejmě jdu na Lilie. Kde jsou Lilie? Lilie, tamhle je Lilie, tam má tisícovku, ok, teďka mi k ní někdo přiletěl, což je na prd. Jinak všimla jsem si tady už minule, že tady je nějaká jako obří Lilie, která momentálně tady není. Budiš, beru už nějakých cca 40, okolo 40, něco málo přes 40. Ok, 60 teda, jenom 60 něco takovýho, 50 šede něco takovýho, takže spíš šede, takže jako už to jde líp, ale samozřejmě by to mohlo jít a malinko líp, tady nějaký týpek mi jakoby asi pomáhá, ale očividně má něco podobného, co já, možná je o trochu lepší, ale to nevadí, udělal se mnou Lily, což se počítá pro můj quest, dohále teďka to nestíhám, možná si asi vylepším pak i jakoby tu včelu samotnou, protože asi by to prostě chtělo taky vylepšit. Já budu chvilku zase šetřit, pokusím se udělat nějaký ty questy opět, protože ty fakt hodně pomáhají a pak se ozveme. Ozvu. Momentálně jsem se vrátila úplně vlastně na začátek a beru si taky opět questy, protože tam jsem jakoby questy si dodělala, jenom zase opět tam mám ty tulipány, jakoby v podstatě se mi tam opakujou, že jo? Tak jsem si vzala tady questy, protože co si budeme tady to pojede, jako jak po másle, jako rychlovka. Takže sice jo, stojí ty questy míň, ale už je mám, že jo? Jakože to je fakt hodně, hodně, hodně rychlý. Takže... Budu se chvilku tady zaobírat tulipánama, daisy, nějakýma rostlinama a buttercupama. Nevím, jak to sklonit. Sní to divně, ale nevadí. A vidíte, jako rovnou mám dva questy. Což je výhodný, prostě výhodný. Na to asi jiná odpověď není. Udělám si tady questíky a pak bych si opět... Vylepšila jsem si včelku. Ale ono to teďka už stojí jako asi 25 tisíc, což je hodně, fakt hodně na mě.
což nemám, nebo jako jo, za chvíli budu mít. Ale spíš bych asi možná našetřila, to mě už mělo napadnout vlastně minule, když jsem udělala, jakoby, když jsem to zapla, ale to mě nějak v tu chvíli nenapadlo. Ale našetřím si v podstatě imaginární penízky, jo, řekněme. A půjdu do další zóny, myslím, že ta stojí nějakých 25 nebo víc. Zkusím na ní našetřit. A že bychom se dostali trošku opět dál. Chápu, že to je jako trošku takový velký hop někam opět, ale chci to risknout a chci se tam dostat. Takže já si tady seberu ještě tulipány, tady který mám. Opět se mi tam dělali kvesty, že během toho si tam možná ještě nějaký vezmu a udělám si, jo, teďka vyrostla ta velká. A udělám si teda ty tulipány a nejdřív se ještě teda podívám, kolik stojí. Tak nejvíc pade. Okej, dělám tulipán, já chci se dostat dál. Nakonec si říkám, teďka nevím, kolikátý jsem vzala tulipán, asi pátý, osmý, nevím. A musím uznat, že těch 50 tisíc je fakt hodně. Fakt hodně, takže do toho se asi jakože nedostanu, což jako je škoda, ale je to fakt hodně, mrtě hodně. Takže radši bych to viděla buď, že budem kupovat nový včely, abych dostala jakoby tu epic, což je jako možná dobrý, a nebo prostě v tomhle díle se hold do další zóny nepodíváme, což je na jednu stranu jako škoda, ale bohužel to se jako někdy hold stává, že se tam nepodíváme, takže zkusíme prostě sbírat lily a lotus, ok. Neříve vezmeme lotusy, ty mají míni. Takže spíš bych asi vylepšovala tu včelu, zároveň ten můj baťůžek a tak. Samozřejmě asi i tu rychlost, to bude možná dobrý, protože sice jo, získám asi 58, ale chtělo by to možná trošku jakoby víc, takže si asi spíš vylepším nejdřív pořádně tu včelu a pak se teprve někam dostaneme, takže možná až v dalším dílu se tam dostaneme. Hold, nepůjde to tak rychle, jak jsem předpokládala, ale s tím hold musíme prostě počítat, takže já si jdu vylepšit, včela je moc drahá, takže si vylepším tohle, máme level 20, super, na tohle už nemám. Jsem to trošku, jak to říct, ne, že nezvládla, ale trošku jsem to utratila rychleji, než jsem čekala. A jak tak koukám, tak jsme získali 97 na začátku, což je lepší, ale mohlo by to být samozřejmě ještě lepší, takže prostě budeme dělat questy. Jednoduše, bo hold prostě teďka chvilku se tady zaseknem, ale asi nám nic jiného zbývat nebude. Sakra, už to mám plný. Měla bych si vylepšit svůj baťůžek. Baťůžek, ten je důležitý, ale stojí hodně. Stojí fakt hodně. Takže já jdu chvilku opět farmařit, jak se to tak vezme, a pak uvidíme, kam se dostaneme. Nakonec, jak to koukám, tak během toho, co jsem tady furt dělala ty questy, tak my se asi do té nové zóny lidi dostaneme. Dělám asi poslední quest, co se týče toho, že musím sebrat lilie. A ještě jednu, což bude tahle ta osudová, dostanu 5000 z questu, takže se můžeme podívat do nové zóny a já se na to lidi těším. Ještě si tady seberu tyhle ty kruhy, ty se mi celkem líbí, ty vždycky ráda takhle jako prolítnu. To je takový, chápeme se. Hold, tady jsem akorát udělal, takže pecka a já se jdu podívat teda sem. Budiš, takhle to vypadá jako krásná pláž s kaktusama a pereskiat, ok, hustý. Tady máme zase nějakou cereus, budíš, ještě tady máme nějakou modrou saguaro. Vidím to tak, že asi tady budu hodně hledat, jak to říct, budu tady asi hledat, ok, tohle nějaká monstr, budíš. Budu tady hodně hledat, co se týče jakoby novýho nových kytek, jinak další zóna stojí teda 600, to už je fakt hodně. A tady máme malý králíky? Očividně jo. Sice divný, že na poušti je králík 20 tisíc, teďka nebudu zprostá. Jo, my tady máme ještě jednu tady. Ok. Jdu si sebrat teda všechny králíky, absolutně nevím, kde teďka opět jsou. Tyhle to je teda za 12 a ještě jeden by tady někde měl být. Tady je očividně jiná písnička, teda dost divná. A to bude asi jedno, protože tuhle tu kytku v životě asi, jak to říct, neudělám sama, nebo to bude fakt hodně trvat.
Kouknu na ty questy, teda musím jich dělat 3, 6, 5, ok. A nejdražší stojí 30, ok, protože tam jsou jenom 3, takže typu, že tato rostlina bude mít brutálně hodně hapek, na kterou prostě teďka nedosáhnu. Takže mým cílem bude stejnek si vylepšit za 7 500. Počkat, jdu si našetřit na jednu včelu. Nemůžem dělat i tyhle ty stromy, ne. Našetřím si teda na jednu včelu, tato, o, ale stojí jenom, ta má jenom 1500, to bych zvládla, tu zvládnu. Našetříme si těch 7 500, abych neodbíhala od tématu a zkusíme si pořídit včelu, to protože opět to bude nějaká, která prostě nebude dobrá, jo, ale riskneme to a zkusíme to. Ta písnička je fakt divná. Tady asi za chvíli si vypnu u zvuky. Jdem to zkusit a získala jsem nevím kterou. Tudle. Budíš, je stejně dobrá tak jako tahle modrá, což jako je fajn, ale tady už mám dokonce i legendární. Ale bohužel je to jenom rare, což jakoby rare už mám, takže by se mi spíš hodila nějaká lepší. Nějaká lepší, ale bohužel toho se já nedočkám, jinak kolik dostanem za tohle. Bohužel no. Bohužel tím pádem já to asi tady dneska končím, bude to asi kratší díl, nevím kolik to bude mít, až to sestříhám, protože jsem fakt hodně tady šetřila, takže jsem tam měla hodně velký pasáže, kdy jsem nemluvila. Ale vidím to tak, že tyhle ty kitky, co teďka dělám, tak to je dobrá, ta tu udělám jednu za celý zátah. Ale budeme jí muset vylepšit tu včelu. Nebo dostat nějakou fakt special dobrou tu včelu. Ale bohužel už to stojí fakt hodně, takže budu muset asi hrát i za kamerou. Asi jo. Doufám, že se vám to líbilo. Dostali jsme se daleko na mé poměry za 2 díly, to je celkem dobrý. My se uvidíme do dalšího videa, doufám, že se vám to teda líbilo. A mějte se krásně a čus. A ta písnička je fakt otravná.